jsou všelijaké. Letiště, palandy, přistýlky kolíbky, gauče a válendy. Ve většině z nich se jenom spíči odpočívá. V těch nejlepších ale mnohem víc zábavy bývá. Jen ne žádnou běloučkou, ustlanou a pěkňoučkou, postýlku do níž se hupsne a jen zhasnout stačí. To už radši postel na rybaření. Postel pro pár koček. Postel pro partu od kolotoče. Z pořádné postele, což není báchorka, může se hnedle stát třeba z i ponorka. Plující hlubinou, samotná malinká, stříbrná a blištivá, jak sardinka. Postel raketa vás vezme až na Mars, ať se to nezdá, přitom v síti uvíznejí Mnoha padající hvězda. Když se člověk někdy v noci vzbudí hlady, v svačinové posteli si bude vědět rady. Polštář z chleba snad zkusí napřed ochutnat, pak u ní však spatří stát s jídlem automat. Netřeba tam házet mince, stačí do něj strčit prst a obratem vypadne z něj kuře a koláčků hrst. Další postel, co je nutně převýborná, je takzvaná postel špíně vzdorná. Černé, hnědé, modré fleky má po sobě rozeseté. Takže vůbec není vidět, když ji tuší polejete, či když se v ní pes a kočka i s papouškem z pustí celý zablácení do divého tancování. U téhleté postele je šumafuk všem, kam vyšplíchne barva, kam vyteče džem. Když se ale stěhujete, každý stěhovák pro ten účel doporučí vám jen postel tank. Postel tank má totiž páky, hřídele a klíny, porodí si hravě, i když vjede do bažiny. Svými pásy šikovně si všude cestu klestí, přes kachní rybníčky i přes dlažbu na náměstí. Vzdor dešti či kroupán si v ní, člověk krásně pohoví. Téhle té chybí snad jedině plachtový. Mnohem hebčí postel, bez všech saků paků, potřebují ovšem milovníci ptáků. Prostě jen houpací síť mezi vysokými kmeny. V níž se člověk může houpat pohodlně natažený, pozorovat ptáky, kavky, kosy, kolihy a v klidu si zapisovat jejich jména do knihy. Kolem pěkně rozvěsí se pár krmítek ze slámy, pro dudky a kolibříky, pro papoušky s panami. Všichni ptáci slétnou se k ním. Rostomilé to je. Nalahodná semínka a malé kousky loje. Žádné z všech těch postelí však není nijak snadné složit nebo někam přenést, v tom jsou dosti zrádné. Proto, když jste na návštěvě, je naprosto epesní, pakliže u sebe zrovna máte postel kapesní. A když řeknou: Škoda, že tu nemůžeš spát, ach jo, je to na nic. Bohužel tu však nemáme ani postel navíc. Vindáte si prostě z kapsy postýlku, jak rozinka co po chvilce zalívání přestane být malinká. Ano, postel kapesní má nemalou hodnotu. Kde však máte jistotu? Ach, kde máte jistotu, že hned nescvrkne se do původní velikosti, když v ní pevně usnete? To by bylo mrzutostí. Existuje ovšem postel, již zcvrknutí nehrozí. Postel mnohem bytelnější, nežli postel předchozí. Jedná se o postel sloní. Ta se líbí kde komu. Banán si v ní utrhnete pěkně rovnou ze stromu. Když kýchnete jak na lesy, že i tygři nadskočí, jenom ať si skáčou, váš slon je vždy snadno překročí. Na téhleté posteli si i sám král rád zarajtuje. Přitom je v ní pořád chládek, jak uprostřed lesní sluje. Dá se tu lézt po chobotu nebo klouzat po zadku. Slon se nehněvá, nep mu to přijde zcela v pořádku. A když je moc horko i na hotentota, sloní chobot dopřeje vám spršku na totata. tata. Jakmile však zavládnou strašné ledárny, Osvědčí se nejlíp postel polární. Hřeje jako toust v rukou sněhuláka. Hřeje jako postel eskimák. Vystlaná je pěkně teplou kožešinou. Vhod přijde jak těm, co se k pólu šinou, tak i těm, co mají jenom nos jak led. Vestavěná kamínka zahřeje je hned. A je dost fuk, zda je postel samý hrb či suk, zda je velká nebo malá, to je prostě fuk. Hlavní je, že dost péruje, hlavní je, že dost pruží. Pruživá postel vynese vás i z nejhlubších strží. Přehoupnete se v ní přes koruny topolu. Necháte sovy udiveně zahoukat hu hu hu. Přeskočíte přes měsíc, snad až do súdánu budete pružnější než stádo klokanů. Mrknete se, zda velký vůz jezdí, jak jezdit má, a zůstanete tam nahoře možná i týden nebo dva. To tyhle postele jsou pro mě i pro vás to pravé. Jen tyhle postele jsou pro nás zajímavé. Postele, co umí lítat nebo plout pod hladinou. Postele kapesní, postele se svačinou postele sloníči, postele tanky, postele pruživé i postele s ptáky. Postele, co nezdolá mráz, postele, co netřeba mít, zkrátka postele všemožné. Hlavně to však musí být postele prazvláštní, se spoustou rozmarů, postele úžasných rozměrů a tvarů. Jen ne žádná běloučka, ustlaná a pěkňoučká postýlka, do níž se hupsne a jen zhasnout stačí. <zvík>